dostal jsem úkol, abych 5 minut mluvil o chválách. A včera jsme zkusili s týmem brainstormovat, nějak to strukturovat a zjistili jsme po hodině a půl, že jako to téma je tak široký a vlastně, že nevím, co bych tady měl říct takhle v krátkém čase, ale vybral jsem si 2 věci, které bych s vámi chtěl sdílet. Jedna se týká toho, že vnímám chválu jako bojovou píseň vždycky a chtěl bych vám říct takový krátký příběh. Švagr tak dřív dělal historický šerm, jestli to někdo znáte, tak to jsou prostě šílenci, kteří se oblíknou do brnění, vemou si opravdu reální historický jako meče, zbraně a jdou se někam jako mydlit, jo, někde na pole nebo podle toho, jaká je lokace. A je tam vždycky sanitka, opravdu to skončí, že jsou tržní rány, různý jako záseky. A vlastně to je i součást toho sportu v uvozovkách, kdy vlastně chtějí mít ten adrenalin, chtějí, aby to bylo opravdu živý a autentický. A on mi vyprávěl takovou situaci, kdy vlastně tam čekali za tou palisádou a byli připraveni na začátek toho boje a jeho se zmocnil obrovský strach v tu chvíli. Protože si najednou mu došlo, kde se nachází, co to je za lidi kolem něj. A bylo to, myslím, poprvé, kdy tam byl a prožíval obrovský strach před tou bitvou těsně. Taková ta atmosféra, teď za chvilku to nastane. Určitě to každý znáte, ať už z nějaký bojovky nebo z něčeho. Taková atmosféra ticha předtím, než se vlastně nastane naprostý chaos, matek a vlastně orientuje se opravdu ten nejsilnější, nejzdatnější a není čas na nějaký soucit. A on mi řekl, že v tu chvíli, kdy tam cítil ten obrovský strach, tak tam prostě kolem něho ty chlapy tak prostě vzali ty štíty a začali mlátit těma svýma nástrojema do těch štítů. A vytvořili obrovský hluk, celá vlastně ta, to si představte, třeba 300 lidí a všichni najednou hřinčejí tím železem o sebe. A že on říkal, že v tu chvíli prostě to z něho všechno spadlo. A že začal taky, vlastně přidal se k tomu řvu a k tomu takovému hecování, davovému hecování, to určitě jaký znáte. A říkal, tohle prostě já někdy prožívám ve chvále. Já to prožívám v tom smyslu, že když třeba něco prožívám, nebo se mi nechce chválit, nebo prostě z nějakého důvodu nemám touhu do toho dát něco ze srdce, opravdu se položit do té chvály. A teďka vidím nějakého bratra, který tam stojí, který prostě jako jde vidět, že i svý tělo zapojuje do chvály, že opravdu to není jenom jako intelektuálně, že je přítomen, ale že opravdu se snaží celou svou bytostí, to znamená duší, tělem, svou myslí, opravdu se věnovat tomu, aby oslavil Boha a aby se sjednotil s bratry na nějaký písni, tak říkal, tyjo, já to vnímám a vidím to, jako kdyby to bylo to řinčení těch zbraní a vždycky mě to hrozně pozbudí do toho, abych taky šel chválit. A takhle já častokrát i chválu vnímám, ať skrze vás, skrze pozbuzení, nebo i my jako chválící skupina, tak nebo nevím, jak to mají ostatní konkrétně, nebo, ale já to i vnímám konkrétně, když vás se snažím vést v nějaké chvále, že ho předspívám, nebo snažím se nějak to sjednotit, nebo snažíme se to sjednotit, tak opravdu vnímám, že navzájem se sjednocujeme a vstupujeme nejen do té chvály, do uctívání, kde máme možnost se sjednotit na jednom textu, na jedné melodii a na jednom projevu, na jedné formě, ale zároveň máme možnost se opravdu navzájem pozbudit tou chválou. A to je něco, co pozbuzuje mě, když vidím, že vlastně reaguje sbor na to vedení, ale zároveň i když jsem v lavici a i když chválím, tak vnímám i to pozbuzení skrze druhý lidi, kteří jsou kolem mě a když vidím, že to není jedno, že jsou tady lidi, kteří opravdu přišli a vědějí a chtějí a uvědomuju si, že to není jenom emoce, i když ta tam taky patří, ale že to je opravdu rozhodnutí a je to výraz úcty, lásky, výraz poddanosti, vydání se Bohu. Tak to je jako, co jsem chtěl říct ohledně takový střípek chvály, jak to třeba vnímáme my, když vlastně se snažíme vstoupit do nějaké interakce s vámi, se sborem. A druhou věc, kterou jsem ještě chtěl říct, že
chválu vnímám jako obrovský prvek jednoty. Jo? Že můžeme mít různé pohledy a máme častokrát a častokrát máme i jiné způsoby a jiné formy, jak se vyjadřovat, jiné prostředky, jak my jsme se naučili Boha třeba v životě uctívat a jak my jsme došli svojí cestou k tomu, abychom oslavili Boha. Ale ta chvála mi přijde, že je tak univerzální jazyk pro nás všechny, že je to něco, co nás úžasně spojuje. Spojuje nás to nejen v té jednotě toho textu, že všichni tady se prostě v jednu chvíli, není to úžasný, že všichni v jednu chvíli se shodneme na jednom textu, který prostě zpíváme a sjednotíme se v něm, ale je to úžasný, že vlastně opravdu, jak je napsáno, tam, kde bratři spolu žijí a tam, kde je jednota, tak tam prostě je i požehnání a já to vnímám i té chvále a zvlášť té jednotě, protože když je Boží slovo, když se hlásí z kazatelny, tak je to opravdu, že někdo předává a ostatní přemýšlí, hodnotí, střebávají a ta chvála je úžasný prvek bohoslužby, který mi přijde, že je nejvíc jako interaktivní z těch všech prvků. Samozřejmě, že to záleží pak na té organizaci a na tom, jak jakoby se to pojme, ale to je to, co mě pozbuzuje. A třetí, to je bojová píseň jednota a třetí je svoboda, která mě na chvále oslovuje znovu a znovu. Je úžasná svoboda, kterou máme. Že, a to si i uvědomuji, že je úžasný, že žiju ve společenství nebo funguji ve společenství, který dává svobodu. Který dává svobodu, aby každý vyjadřoval tu chválu, jak chce, jak potřebuje. Nikdo není do něčeho nucen. A v podstatě opravdu můžeme společně v naší individualitě, ale zároveň v té jednotě, prostě předstoupit před Boha. A to si hrozně vážím. Vážím si i, že ta svoboda je i v těch formách, v těch projevech, v tom, že i když třeba používáme, že jo, v dnešním době používáme podobné nástroje, nebo jako jsme relativně sjednocení na té, řekněme, na tom takovým křesťanským popu, nebo jak bych to nazval, jo, tak ale přesto prostě i v té interpretaci je to obrovsky rozdílný. Každému vyhovuje trochu něco jiného. Každý si v tom najde něco jiného. Někoho třeba i trochu dráždí nějaký styly a zase, jo, a tohle všechno, ta svoboda, to, že vlastně to tady společně prožíváme a že v tom můžeme společně chodit, tak to mě obrovsky vždycky oslovuje. A vždycky si připomínám, jak je v Bibli napsáno, kde je duch páně, tam je svoboda. A to je to, o co bych nechtěl opravdu přijít s vámi společně, když chválíme, o tu úžasnou svobodu. Úžasnou svobodu přijít a jenom nechat na sebe v podstatě působit ty texty, a nebo naopak přijít a přijít jako ten bojovník, který začne prostě mlátit do toho štítu a začne opravdu vědomě se stavět do pozice Boží chvály, protože věřím, že to je hrozně důležité, abychom se vědomě stavěli do té pozice chvály, do té pozice, ve které andělé jsou 24 hodin, nebo jestli tam je nějaký čas teda vůbec, ale jsou neustále v té pozici chvály a uctívání a my se to učíme, tu pozici uctívání. Učíme se ji v práci, učíme se ji, když vychováváme svoje děti, když máme osobní modlitevní čas, ale zároveň si myslím, že je unikátní a jedinečná příležitost, když se učíme ten postoj chvály, tak je i společná chvála v neděli a jsem moc rád, že to s vámi můžu prožívat a to je tak asi všechno, co bych tomu, určitě to nebylo 5 minut.